máme tady Aďu Vracovou, chtěla bych se tě zeptat, jak se tě hrál na našem hřišti. Na našem hřišti se hraje opravdu hrozně. Místem je to prostě vyrytý a když je mokro, tak nám kopačka prostě padá do té hlíny a nedá se vůbec odrazit a zpracovat míč je někdy opravdu výzva. A jak hodnotíš dnešní zápas z pohledu obránce? Zápas hodnotím, že první poločas jsme si dost dařili. Ve asi páté minutě Eliška Paněřová dala góla, takže jsme se dostali do vedení. Bohužel druhý poločas byl horší a dostali jsme. Dobře, děkujeme. Ahoj.